Píseň od Dáda Patrasová, Dan Vojtěch Hlaváček je připraven, tým také. 3, 2, 1. Vysoký kruží, zvládněte! 70 metrů vehre! Ježiši, to bylo rekordní! To bylo nádherné a škoda toho vrutu, nešťastného vrutu, který neumožnil kusu horního křídla, aby doletělo ještě dál. Přesto je to neskutečné. Tak to použil bych známé ječení moderátora. Přepište dějiny! Možná, že budeme přepisovat dějiny tuzemských rekordů, protože tuzemský rekord v délce letu je 30 metrů.